nástupišti číslo 1 ukončete nástup do osobního vlaku číslo 20 232 společnosti České dráhy ve směru Častolovice, pravidelný odjezd 6 hodin 2 minuty. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 20 202 společnosti České dráhy ze směru Solnice, pravidelný příjezd 6 hodin 31 minuta přijel k nástupišti číslo 1. Vlak dále pokračuje ve směru Častolovice, Týniště nad Orlicí, Opočno pod Orlickými horami a Dobruška, pravidelný odjezd 6 hodin 32 minuty. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 20 205 společnosti České dráhy ze směru Častolovice, pravidelný příjezd 6 hodin 59 minut přijede k nástupišti číslo 1. Vlak zde jízdu končí.